A teď nás čeká blok písniček, které bychom mohli nazvat Rodiče s dětmi. Protože vystupují opravdu buď maminka s dcerou, nebo tatínek se synem. A já, jak jsem skládala ten program, tak jsem si všimla, že opravdu tady není jediné manželské duo. Kdo ví proč, že by si tak nezaspívali manželé? To tak byly 2 měsíce po sňatku novomanželé a manžel říká, víš co, já si myslím, že nastal čas, že bychom si měli nastavit taková pravidla. Víš, jak mám tu červenou kšiltovku? Když dojdu dom, budu mít kšilt dopředu, tak bych si představoval, víš, takovou večeru, velice dobrou, nějakou vydatnou, potom zapálit svíčky, otevřít lahvinku, popit, taková ta romantika, no a samozřejmě všecko, co k tomu patří. Ale když dojdu s kšiltem dozadu, prosím tě, nakašli na mě. Nedávaj mě ani večeřu, zastav mě do postele, nech mě být, já ti stejně nebudu odpovídat, budu na tebe protivný, nech mě být. Manželka říká, dobře, souhlasím, můžu mít také nějaké pravidla, nějaká pravidla? On říká, no samozřejmě, beze všeho, miláčku. Tak říká, podívej se, když dojdeš dom a já budu stát s rukama takto, tak bude všecko, jak jsi říkal. Bude večeřka, bude vínečko, bude romantika a co všecko k tomu patří. Ale jak dojdeš dom a budu mít ruky takto, tak si buď jistý, že mě bude lauter šumák. Kde ten kšilt máš? Toliko manželských radostek. A já už vítám první toho rodičovského dueta. Jsou to paní Jana Baránková a Hedvika Radkovičová, dcera a matka, s písničkou Už sa kamarádky.